televize Prima uvádí Top Gear 2010. Dobrý večer. Děkuji, dobrý večer. Děkuji a vítám vás u speciálu Top Gearu, který se dnes bude vysílat z Jižní Ameriky. Ano, a náš úkol byl jednoduchý. Každý z nás dostal žebráckou almužnu a řekli nám, ať si koupíme auto, jaké chceme. Na internetovém autobazaru v Bolívii. A řekli nám něco, co nás trochu zneklidnilo. Prý bude nejlepší, když si koupíme auto s náhonem 4x4. Ano, a pak nám ještě řekli, že s auty se sejdeme asi někde tady, kde se to jmenuje Pavoučí město a je to uprostřed amazonského deštného pralesa. Tento pohled nás vítal, když jsme přilétali vrtulníkem. Náš na to, že nás nevítal. Vrtulník, který jsme si objednali, havaroval. Takže jsme si museli tyhle záběry půjčit z pořadu Bruce Perryho. A na start jsme vyrazili lodí. Byli jsme z toho všeho zcela ohromení a zmatení. Koukejte ten fialový strom! Ne, ten motýl byl mnohem hezčí než tvůj strom. Ne, ten strom je nejlepší. Ne, ten motýl byl velký jako netopír. Tamhle je zase jeden krokodýl. Není krokodýl, to je špalek dřeva. Pták! Pták! Jsme blízko rovníku. Jsme velice blízko, možná už jsme na něm. Ne, to by tady byla taková ta tlustá tečkovaná čára. Ne. Loď nakonec vyložila tři nejhorší cestovatele v dějinách na břeh někde v pustině a zmizela. Oni nás tady nechali umřít? Nevěděli jsme, co máme dělat, tak jsme si sedli a nedělali nic. Tady jsou určitě pavouci, určitě tu jsou. Co je? Tohle je to v souladu s přírodou? Přestaň s těmi etnickými nápěvy. Hoši, auta. Určitě se stala nějaká strašná chyba. Malé Suzuki. Nikdo z nás přece nemůže být tak tupý. Ale pak nám došlo, že sebou máme i Jamese. 1,3 litru. 1,3 litru. Specialita podniku. Proslavilo se tím, že vydrží na všech čtyřech kolech. Nepřevrací se. Ne, převrací se.